Michaeli, jsem velmi rád, že posiluješ náš tým v advokátní kanceláři Schebal Partners o oblast řízení rizik. Známe se přes 20 let a vím, že jsi jeden z největších odborníků na řízení rizik v České republice. Prošel si oblast řízení rizik v bankovnictví, v pojišťovnictví, u významných obchodníků s cennými papíry a tvá erudice je nezpochybnitelná. Jsem velmi rád, že posílíš náš tým a že vlastně vedle compliance a interního auditu můžeme nově v daleko širším rozsahu než doposud nabízet oblast řízení rizik a že vlastně klienti dostanou velmi kvalitní službu, která je založena na tvých znalostech a zkušenostech. Proč se přidat k tobě? Tak ten hlavní důvod byl jako ty a tvoji lidi. Vlastně to, co podle mě mi přijde nejdůležitější v současné době. Za těch 20 let, co spolupracujeme, jsme se potkali v mnoha rolích, 4 roky jsme pracovali jako den co den, jako na spoustě úkolů. Potom jsme se potkali v pozici klienta, v pozici nějakého poradce i pro vaši firmu. Troufnu si říct, že těch 20 let jsem poznal tvoje hlavní hodnoty, kde se můžeme naprosto shodnout, tvůj přístup ke klientům, tvoji filozofii, jak budovat tým. A musím říct, že ta filozofie mě velmi oslovila. Jako pár lidí z toho týmu jsem potkal osobně, ať už pracovně, nebo i při nějakých společenských příležitostech. Ta základní filozofie je poskládat jako různorodý tým, který se doplňuje, ať už kariérně, v různých stupních kariéry, od nejmladších začínajících po matadory, kteří na tom trhu jsou velmi dlouho. A ta kombinace té ekonomické erudice a té právní erudice mě dává jako smysl jak pro mě, pro můj rozvoj, protože se mohu ještě spoustu věcí naučit, můžu těm lidem něco sám předat, tak pro klienty, kteří díky tomu můžou dostávat opravdu komplexní službu. A na co se těším je pestrost výzev, které budu řešit v rámci kanceláře. V rámci těch výzev bych rád klientům i ukázal, že risk management nemusí biznis brzdit, ale může mu naopak pomáhat nebo mu dávat nějaké kontury, které mu pomůžou být mnohem bezpečnější. Michaeli, děkuji ti za krásná slova a já a můj tým se těšíme na skvělou spolupráci. Taky se těším. Díky.